Tak, pobízej, pobízej. Pryč. Tak a na levou ruku. Tak, aby pojď sem. Pojď sem ke mně. Maxi, pojď sem. Tak, ano, a cválej dokola pěkně. Diagonálou změnit směr. Pojď sem, Štěpánko. Pojď sem, on tam skočí, lekne se a spadne ti přímo na hlavu. Nelez tam. A tam. Počkej, až to skočí, tak tam může. Zválej, nemáme to. Hop. Raz, dva, tři. Hop, já tam 4, nevadí, hezký. Fialovej. Hop. Oh, nemáme sílu. Tak a poslední. Uhebenej. Měrej. To je úplně konec, teda můžu. Musíme zapracovat na makat. No a pak budou makat. Hop.